Tam nelegálně. Ale pracují nelegálně přece. Kde je ten chytrý pán? Ne. Pardon. Proč to máš naopak? Jak naopak? Musím pozornit, že se tam vrátil do toho postoupivního. A prosím vás, proč se nestaráte o to, že ta těžba je nelegální? To se nepřesluší mě, nebo to nepřesluší. Jak to, že to nepřesluší vám? Vždyť jste přeci policisti. Kdo jiný by měl řešit nelegální věci? A jak jsem řekl, jestli se vrátí zpátky do protivního postolu, tak... My bychom ale chtěli slyšet něco víc, tohle už jsme slyšeli. No, ale tak vy můžete přeci odpovídat, vy přeci nemusíte opakovat furt jednu. Nejste stroj, pane. A je tady někdo, kdo zná odpověď? Musíme vrátit k samozřejmě zprávu. Tak vy jste nás vyvedli, prosím vás, a můžete nám... Mohl byste nám říct jenom něco k tomu, jak jste viděl tam toho pána, co začínal porážet ten strom, když jsme byli všichni v dosahu? Vy osobně jste s ním mluvil. Tomu vám nic řeknu, já jsem mu jenom upozornil, aby přestal svítit. No ale vždyť jste tady policisti a viděli jste, že ten člověk kácel ten strom v naší bezprostřední blízkosti. On začínal prostě s těžbou. My jsme byli od toho stromu pár metrů. Evidentně před váma. A on před váma prostě porušil zákon. No ale on evidentně chtěl pokračovat, vidíte, že to vůbec není pod kontrolou, proč se tomu ne... No, měl by vyvést jeho, taky ne. Bezprostřední nebezpečí, měl jste v první řadě zasáhnout, domnívám se já, práci. Ale evidentně ji dělá špatně. No ale vždyť i vy jste za ním byl sám. Práci, ale překročil taky něco, co nemá. Postoupíte zpátky do toho prostoru, budete vyvedeni. Ne, nás by zajímalo, co uděláte s tím člověkem, který tam právě porušil zákon. My jako občani téhle republiky bychom to rádi věděli. S tím nic neuděláte. To je super. Vy s tím taky nic neuděláte, chlapi? Vypadáte strašně drsně a nic. Hele, tak mluvte. Přeci... Co to z vás pro boha udělali? Oni nemluví. Za to platím. Kolik berou za to? Hele, bacha, tamhle jeden zrovna vypadá to, že by chtěl kácet možná. Nebojte se. Ne. Ale jestli se možná z tohohle kraje, tak možná mají mzdu lepší než celé jiné. Když odpovíte, my vám to zaplatíme. Čokoládo. Borůvkama.